Dámy a pánové, solista Petr Vysloužil, brněnský rozhlasový orchestr lidových nástrojů s trumášem Františkem Černým. Bravurní začátek další části programu. Tak já doufám, že jste si to užili a že se můžeme teď jít podívat na dalších 6 zpěváčků. Dívám se, že porota už je kompletní, takže začneme první hostem, protože i v této další části máme speciálního hosta. Přivítala bych Anetu Trněnou. Anetko, pojď za námi, dobré odpoledne. Stejně jako všichni ostatní naši hosté, co už tady byli, tak samozřejmě, aby naši diváci a vzácní hosté o tobě něco málo věděli, prozrať, odkud jsi, jak dlouho se zpěvu věnuješ, jestli jsi byla na zpěváčkovi, co děláš teď, co je nového? Tak já se zpěvu věnuji už od malička vlastně, ale tak hodně jsem se tomu začala věnovat asi ve 3. třídě. Jsem z Holešova. Na zpěváčkovi už jsem teďka po 5. a opravdu to tady přirostlo k srdci, to mám hrozně ráda. Letos jsi tady vlastně na té druhé straně, jsi klidnější, než když jsi tady byla co by finalistka? A tak jo, víceméně jo. A měla jsi takovou tu břišní neurózu, to mrnění, jak se říká, když jsi tady zpívávala? Jo, já mám aj ještě teďka. Máš i teď, když tady stojíš jako host, to je zvláštní. A je něco nového třeba v tvém životě, ať už škola, nebo třeba nějaký posun dál v kariéře zpěvu? Tak asi zatím ne, tak školu vlastně chodím na gymnázium, takže škola nic moc, to se vlastně tam zůstávám. Jak nic moc, takže... no tak jsi na gymnáziu, tak jo, to není nic moc. Tak zůstávám, měla bych vlastně toto, takže... A nějaký posun dál, třeba máš nějaké plány už do budoucna, až budeš velká? Tak asi bych chtěla být lékařka, foniatrička, takže asi tady toto, tomu bych se chtěla věnovat. Dobře, tak já jsem ráda, že malinko o tobě víme víc. Aneta Trněná. Slobodenka, sloboda, kde ty sa z mě poděla, červené líčka nepobledly a falešní chlapci mě podvedli. A kvěnečku zelený, kde sa spoděl z mej hlavy, chlapci něho vzali, já když mě falešně milovali. Ještě jednou sestru mám a teď takovou radu dám, aby se mladá nevdávala a falešně chlapcom nevěřila. Znamená to mnoho deště, při cínečku ještě. Při dňa potěší ti a rozveselí ti. Při dňa potěší ti a rozveselí. A na naše okénečko ruku položí ti, a na naše okénečko ruku položí ti. Ne tak
ne tak na okénko, jako na srdenko. A přijdi ňa potěšit sivá holuběnko, a přijdi ňa potěšit sivá holuběnko. Zpěváčku Aneta Trněná z Holešova. No a my už opravdu začneme poslední šestku, kterou doprovodí právě Brněnský rozhlasový orchestr lidových nástrojů. Vítám tady Soňu Vacenovskou, která dnes slaví narozeniny, takže přejeme všechno nejlepší a třeba... Třeba to, že tady budeš stát nakonec. A budeš mít toho zlatého zpěváčka, to by byl hezký dárek, Soni, co říkáš? Jok, nevím. Já myslím, že všichni se vdete s tím, že obsadíte aspoň nějaké medailové pozice, ale jak už tady bylo několikrát zmíněno, i těch 47, kterých se vás dostalo sem, je to váš velký úspěch a myslím si, být opravdu mezi těmi nejlepšími v celé republice je naprostá nádhera. Ty pocházíš z Dubňan, chodíš na 8leté gymnázium v Hodoníně, jinak tančíš, zpíváš, lyžuješ, kreslíš, ráda relaxuješ a chceš být ortopedkou. Ne, poniatričkou. Jo, to je vlastně ta změna, co byla ze včerejška. No. Jo. Do dneška se to teda nezměnilo. Teď ne. Ta ortopedka platí. Ne, foniatrička. Foniatrička platí. Jo, tak to se nezměnilo. To pořád jo. Budeš léčit jakože ty hlasy ne. A tak dál. Jo? Tak v pohodě, já jenom se ptám, protože někdy se vám to rozleží přes noc v hlavě a dojde k nějaké změně, tak radši se musím na všechno zeptat. Ty jsi zvrátila z Rumunska, kde si uváděla, že tam máš hodně kamarádů. I nějakou rodinu, anebo jenom přátelé? Ne, jenom kamarády, no. A jezdíš tam vždycky jednou za čas, ty jsi říkala, že jsou tam všichni takový veselější, nebo jak jsi to říkala? No, temperamentní. Temperamentnější. No, a to ti vyhovuje, takže ty vždycky tam jedeš, zaspíváš si, zatančíš a plná energie se vracíš zpátky. Jak často musíš do toho Rumunska jezdit? Já jakože tam jezdím často, já jsem tam teď byla jenom na výměném pobytu. Jo, jenom výjimečně. No a už jste měli zase z Rumunska zpátky u vás doma? Měli. Jak se jim líbilo v Dubňanech? Líbilo. Kde jsi je všude zavedla? Nebo jenom do sklípku? Do sklípku ne. Tam vůbec. Oni jsou ještě vlastně, jo, ty máš 14 jenom na let. Jo, podívat se, jak to u vás vypadá a tak dále. No tak uvidíme, třeba se zase dostaneš někam jinam na výlet, dámy a pánové, zpívat bude Soňa Vacenovská. Dojdi k nám, žohajíku, alebo neotáš, skázání rada mám, jako bys došel sám. Dojdi k nám, žohajíku, ručenku položí. Vysoký hory jsou ještě vyřízkává. Já zapladně, synečku, co jsem s tebou stála, co jsem s tebou stála. Já zapladně, synečku, co jsem s tebou stála, co jsem s tebou stála. Však už jsem ti načítala štyři sta na stole. Však už jsem ti načítala štyři sta na stole.